Pavel Vrba říkal před utkáním s Plzní, že tyhle zápasy jsou pro něj vždycky speciální. Pane Vrbo, vy jste chtěli hrát od začátku aktivně a to se vám v první minutě dvou dařilo. Jenomže ono se těžko hraje aktivně dopředu, když potom hrajete od 7. minuty v 10. Je to tak? Tak určitě ano. Na druhou stranu já bych neřekl, že ten zápas ovlivnil jenom to, že jsme hráli v 10, protože Plzeň odehrála tady velice kvalitně dopředu a nevím, jestli bychom hráli v 11, jestli bychom odolávali líp. A možná jo, ale myslím si, že ten výsledek odpovídal tomu průběhu hry a Plzeň jednoznačně nás přehrávala a zaslouženě prostě vyhrála. Samozřejmě, že ten rozdíl mě mrzí, protože je dost velký, ale ta výkonnost naše a výkonnost Plzně byla markantně rozdílná. Nevzpomněl jste si i na svůj ligový trenérský debut proti Slavii 0-7 tehdy? No vidíte, jsem na tom líp než. Možná to je třeba i poslední utkání moje ligové, já nevím, třeba se stane, že mě odvolají, takže budu na to vzpomínat, že to nebylo tak, jak první utkání. Když se ještě vrátím k dnešnímu zápasu, vy jste se hodně zlobil o vyloučení Jakuba Černína. Nezdálo se vám, že to bylo na červenou kartu? Já tuším, že mám dokonce zakázáno řešit tadyto ty situace, takže já se budu držet toho, co mám zakázáno. O poločase jste posílala na hřiště Žáka Andájeho. Dvě útočná tykadla. Bylo to takové trošku možná vabank, všechno dopředu? Tak ano, ale na druhou stranu my jsme chtěli dát příležitost hlavně Latyrovi, aby vlastně trošku kusil víc tu ligu, než třeba možná, kdyby ten výsledek byl jiný a třeba by toho prostoru tady nedostal. Takže byla to ideální příležitost pro to, abychom mu dali větší prostor. Na hřiště se dostala i nová akvizice ve vašem týmu Pedro. Jak se vám jevil, jaký z něj máte dojem? Byl chvilku, ale myslím si, že nesklamal a určitě přinesl do hry věci, které asi budeme po něm v těch příštích zápasech požadovat. Co vám osobně pomáhá po takovémhle zápase? Rychle na to zapomenout nebo velký rozbor? Já nevím, co mi pomůže po tom zápase, to vám neřeknu. Tak možná nějaká slivovička, že by tam šla, co? Jo, nevím. Tak uvidíme, možná si přijdu ještě pro jeden rozhovor, děkuju. Mějte se hezky, nashledanou.